V říjnu minulého roku získal šéfdirigent a ředitel Aucklandského symfonického orchestru Gary Davern nejvýznamnější novozelandské ocenění pro umělce cenu Benny. Pan Davern je v současnosti nejznámějším novozelandským skladatelem a dirigentem. Vedl řadu mezinárodních orchestrů, mezi jinými například Šanghajský symfonický orchestr, Londýnskou královskou filharmonii či Moravskou filharmonii v České republice. Dnes se pan Davern přišel opět podívat na představení uměleckého souboru Shenyun Performing Arts. Představení zachycující klasickou čínskou kulturu viděl také loni a předloni. Je to zážitek, skutečný zážitek. Představení jako je tohle prostě nevidíte každý den. Viděl jsem stovky představení po celém světě a tohle je všechny vysoce převyšuje. Je to zkrátka fantastické představení. Miluju kostýmy, všechny ty barvy, hudbu i celou energii toho představení. Prostě vše. Plátno v pozadí je opravdu ohromující, úžasně technicky propracované. Nic podobného jsem u žádného jiného představení nikdy předtím neviděl. Zprávy NTD, Auckland, Nový Zéland.